Jaký vtip? Bude vtip. Vdova si dá inzerát. Hledám přítele menší postavy, který má rád legraci, ryby a hry v kolektivu. Přišla jí odpověď. Pořiď si tučňáka. Bába povídá, dětku, nemůžu spát. A dědek, se nediv, zlo nikdy nespí. Policajt zastaví auto a povídá, nějaké drogy nebo alkohol? Ne, děkujeme, všechno máme, odpovídá řidič. Otevřete. Z druhé strany se ozve, já vám tak závidím. Chlapeček povedal, tati, kup mi kulomet. Nej pokoj. Na chvíli zase, tati, kup mi kulomet. Než se říká po třetí, tati, kup mi kulomet. Do prdele, tak kdo tady rozkazuje? No, kdybys mi dal kulomet. Yeah.
jak to bylo s Drábkem, seděl doma, koukal na tří stoličník a najednou takový tichý volání, tichý ťukání. A Drábek říká, kdo to je? Ozve se, to jsem já, tvoje největší životní láska. Drábek říká, nekecej, pivo neťuká. Čau. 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 Voda, no. C'è un fiore sulle Dolomiti, su sulle Dolomiti, tu sei questo fior che amo, andiamo. C'è una valle sulle Dolomiti. Sulle Dolomiti, nella neve scivoliamo, andiamo.